Koho to zajímá? Drž hubu, nemluv na mě. Říkáš mě. To říkám tobě. Drž hubu mi říkáš. Říkám ti, drž hubu, mě to nezajímá. Když se natáčí něco. Když zase prank. Jak o mě mluvíš tady. Když se prank na tebe, dík. Jak poznám, že mi zase to neřekná. Říkám ti, drž hubu. Drž hubu. Dobrý skvědět to. Drž hubu, koho zajímáš? Táň pryč, odsud. Táň pryč. Moje nožička. Příště tě trefím do té tvojí hlavičky.